Najedeš, vole, jsem to říkal, kurva. Řekl jsi, že to nemá vzadu airbagy. No a to je pravda do piča, teď chcípluje se do něčeho na dveř, ty tupá hlavo. Nechcípnu. Možná kdy chtěl víc peněz do hajzlu, tak bych měl airbagy vzadu. Neřvi, kurva! Že hukat mi tady budeš do piči. Dá se to říct, že v klidu.